Proč nikdo nemluví o těchto místech? Z nich vám naskočí husí kůže. Zůstaňte až do konce, jestli si troufáte. Číslo 5. Aokigahara, Japonsko. Sebevražedný les pod Fuji. Tiché stezky, děsivé ticho, které návštěvníci pocítí. Číslo 4. Pripjať, Ukrajina. Zamrzlá v čase od Černobylu. Opuštěné hračky a prázdné školní chodby šeptají historii. Číslo 3. Poveglia, Itálie. Údajně nejstrašidelnější ostrov světa. Kdysi karanténa pro mor a blázinec. Číslo 2. Pařížské katakomby. Kilometry kostí pod městem. Nic pro klaustrofobiky. Číslo 1. Les Hoja Baciu, Rumunsko. Bermudský trojúhelník Transylvánie. Svítící světla, matoucí cesty a příběhy o UFO. Které vás nejvíce šokovalo? Napište do komentářů. Sledujte pro další strašidelné odpočítávání.